jihomoravské obce nyní žijí hody a krásou krojované chasy. Z Valtic jsme vám přinesli záběry z předhodového zpívání, kdy výběr z bobulí a mužáci z Valtic excelovali na pódiu v centru Valtic v rámci meruňkových slavností. Valtická krojovaná společnost čítá přes 60 členů, složených z mužáků, výběru z bobulí a mladé chasy. Příprava hodu je velmi náročná a je to několikadenní maraton. Kdy začaly hody ve Valticích? Pátek to vlastně začalo stavení máje na Pančově. Dneska jsme se sešli u mě u prvního stárka na snídaní a potom jsme šli zvat na hody. Potom jsme šli na oběd a teďka se tady scházíme, půjdeme průvod ke starostovi pro právo, potom rovnou na solo a zábava. V neděli to začíná hodovou mší v 10 a potom se jde průvod k druhé stárce a k první stárce a potom se zase vracíme na solo, zábava a v průběhu večera vlastně proběhne volba nových stárek. Co je úkolem stárky? Stárky je úkolem nachystat občerstvení pro muziku, dělat sola, chystání na hody, výzdobu a podrobné věci. Řeklo by se, že ve všech obcích je to podobné. Ve Valticích jsme natáčeli sobotní den, kdy se jde ke starostovi pro hodovní právo. Valtice však mají jednu raritu. V neděli při průvodu myslí na ty, kteří se nemohou ze zdravotních důvodů zúčastnit osobně hodů. A tudíž hody přijdou za nimi. Jaké jsou plány na hodovní neděli? Tak hodovní neděle bude probíhat tak, že ráno nebo dopoledne se setkáme u kostela, kde proběhne hodovní mše, na kterou chodíme jako krojovaní. Následně pak budeme mít průvod z náměstí pro stárky. Mezitím uděláme zastávku tady v nemocnici, kde je LDNK a jsme domluveni právě s pár lidma, dobrovolníkama, že vytáhnou lidi, co jsou upoutaní na lůžku, takže vytáhnou a my tam zatancujeme, zaspíváme. Vraťme se však k sobotě. Hodovní právo bylo i ve Valticích uděleno, pan starosta krojovaným požehnal a zatančil si valčík s první stárkou. Pane starosto, pokolikáte udělujete hodovní právo? Tak letos už je to po 12. ve své funkci. Je to takové, bych řekl, oficiální zahájení valtických hodů, kdy já jim předám pomyslnou vládu nad městem pořádat hodový průvod a hodovou zábavu. Je to velká čest pro starostu udělit hodovní právo? Tak je to velká čest, protože ve Valticích se tady tvoří tady tahle ta folklorní tradice. Hody jsou největší folklorní události ve městě. Je to takové vyvrcholení folklorních slavností v našem městě. Velkou parádou všech hodů je kroj. Pro děvčata je zvláště časově náročný na oblékání a také nošení, ale s každým rokem a zkušenostmi je to snazší a snazší. Jako začátečník jsem teda kroj oblékala 2,5 hodiny. Ale teď už jako profík, tak oblékám třeba hodinu. A jinak o sám o sobě není moc těžký, ale docela se to pronese ty spodničky, kterých mám 6 na sobě a pak je jsou docela bolivou záda. A tak mládeži neváhejte, na cestu do krojované chasy se dejte, tradice udržujte a na budoucí generace myslete. Já vám povím, co za mě ne.